Dobrý večer, vítejte u prvního květnového Top Star magazínu. Doufám, že jste si skvěle užili prodloužený víkend a jsem ráda, že jste opět s námi. Naším dnešním hostem ve studiu bude zpěvák Daniel Hulka, který se nám mimo jiné exkluzivně vyjádřil k tragické smrti Ivety Bartošové. Tak zůstaňte s námi. Smrt Ivety Bartošové plní stránky všech médií již celý týden. Upřímně, Top Star měl během posledního roku několikrát možnost s Ivetou natočit rozhovor a odvysílat reportáž. Ale když naše reportérka přijela na setkání s ní, usoudila, že její stav byl natolik vážný, že poslala kameramana domů. Jsem pyšná na celý tým Top Star magazínu a na to, že jsme čekali velmi trpělivě, až se Ivetin stav výrazně zlepší. To se ale bohužel už nestane. A tak pojďte v tuto chvíli společně s námi na Ivetu zavzpomínat. Sámerovi se v poslední době lepí smůla na paty. Nejenže řeší nepříjemnost ohledně zrušení jeho turné v Dubaji, ale dokonce ho prý i pronásleduje ukrajinská mafie. Možná, že si pamatujete na nedávnou krvavou rvačku v baru, kde Sámer křtil svůj diář. Proč se zrovna jemu dějí takové věci? Mým milým hostem ve studiu dnes je zpěvák Daniel Hulka, já ho tady vítám. Určitě rádi uslyší všichni vaši fanoušci. Kteří Ivetu opravdu dobře znali nebo s ní delší dobu spolupracovali, se v tuto chvíli, kdy se strhla obrovská, protože samozřejmě každý na to má nějaký svůj názor a to je správný. Pojďme vaše fanoušky v tuto chvíli pozvat na něco, protože vy zpěvačka Petra Janu na svůj věk rozhodně nevypadá a ani nechce. Maká na sobě a nedávno se rozhodla i pro operativní zákrok. Top Star magazín s ní byl jen několik hodin před operací. Máme pro vás exkluzivní rozhovor s novopečeným panem režisérem Jiřím Mádlem. Natáčení se zvířaty a dětmi je prý to nejobtížnější. Jak vyzrál nad dětské herce a neměl nakonec problém s těmi dospělými? To ví Top Star magazín. O smrti Ivety Bartošové vás budeme informovat stejně tak, jako vás informujeme o smrti každé významné osobnosti českého showbiznisu. Kolem Ivetiny sebevraždy se ale v posledních dnech strhly velké diskuze a obviňování. Jakoby někteří lidé zapomněli, že cokoliv se ve vašem životě stane, má vliv na vaši budoucnost. A na druhou stranu, pokud duše naplní svůj osud, nikdo ji nezabrání v odchodu z tohoto světa. Dnešní Top Star končí a příští týden se na vás opět budu těšit se zajímavým hostem ve studiu. Mějte krásný večer, nashledanou.